Tak co, je tu Little? Je tu potenciální Little. Mám 10 damage a Ragnarosa. Nebo můžu to nasázet, doufat, že jedna z bomb dá za 3. Nebo vlastně jenom za 2. Mám mít YOLO. Mám mít úplný naprostý YOLO. YOLO, prostě tohle bude sranda. Jedem. Ne, to snad ne! To si dáš prdě! No to ne! This is not real. Ne, tohle se neděje. Ne! YOLO číslo 2? Ty vole! Justice! Instantní karma normálně.